Čau, vítám tě u nového videa. Upřímně, já bych radši točil videa s ježděním a s tím, jak prostě jezdíme na letištích, trénujeme, jezdíme na nějaké závody a tak. A to se bohužel neděje, protože situace je taková, jaká je. A možná si všiml, že jsem nainzeroval jedno z mých aut a tím byl Warrior. Stalo se to proto, protože jsem... Kočko, pojď za mnou, no pojď. Stalo se to proto, protože jsem se rozhodl, že jedno auto musí z baráku. A no jo, jedno auto musí z baráku a říkal jsem si jaké. 46 na turbu, to jsem nechtěl, tu má každý rád, i já ji mám strašně rád, je to super. Hlavně to furt jezdí, což nikdo nechápe. 36 z drift projektu je úplná hloupost, auto je to 3 sezony. Je to prostě skvělé, máme s tím s Honzou prostě ještě nějaké plány. Evo je úplný nesmysl, Skyline je úplný nesmysl. Tak jsem si furt říkal, že to nejspíš bude asi jedna z S13, protože jsem měl vlastně Warriora a ještě druhou s Ezerkem. Nakonec mě můj kamoš ukecal, ať mu tu s Ezerkem prodám a vyměnil jsem to za druhou s Ezerkem, takže se to jakoby vybilo úplně. A já jsem si říkal, že prostě 13 s Ezerkem chci, protože to má mnohem větší potenciál než CAčko. Já vím, že ve Warriorovi jsme strávili stovky hodin a nasypal se do toho strašně moc peněz a prostě bylo to auto, které mělo spousta z nás rádo, ale... Hane, točíme video. Promiň. Nedáme kebab? Kamo, víš, kolik je hodin? Chceš mít takový pupek? Taky nechci. No, tam jsou ty pitíčka v kanclu, jestli jste je nevypili. Jaké ruky? Jste pravé. Zpravé? Zpravé, je tam ta. Jo? Aha. Sakra. Počkej. Hej. Z jaké? Z téhle. Jo? OK. A nebo se teďka... Ne! Až ty zpravé. No. Já jsem si nechal vanilku, protože nám napsali z Yfoodu, to jsou takové drinky. Není to úplně jako plnohodnotná strava, nebo je to plnohodnotná strava, ale musíš jakoby jíst normální jídla, ale je to spíš na to, aby si vyboural kebaby a tady ty věci. Vzhledem k tomu, že my žijeme v noci a furt je všechno zavřené, anebo jezdíme na natáčení někam třeba na letiště, kde není co si koupit, tak jsem si říkal, že zkusím tu jejich testovací sadu, což bylo nějakých 6 drinků, je tam mega příchutí, je to všechno takové jako je to dost sladké, nebo některé jsou dost sladké, ale mě to třeba mega chutná a je to taková ta nouzovka, takže prostě když máš hlad a my jsme třeba někde na natáčení, nebo je teďka už tolik hodin, kolik je, tak se napiješ, dáš si to a zasytí tě to, dodá ti to prostě ty věci, které má. Samozřejmě to není na to, aby si pil jenom tohle celou dobu. Je to spíš jako doplněk stravy a není zdravé vždycky mít hlad až úplně do toho, že ti bolí břicho. Takže jsme tohle začali jíst, protože přece jenom už mi není 20 a nerad bych měl tady pneumatiku. Stačí, že máme na autě. Testovali jsme to, je to mega dobré. Měl jsem 2 kartony a tu testovací sadu. Samozřejmě jsem to zapomněl na garáži v kanclu a z 2 sad, nebo z 2 kartonů a z testovací sady mi zůstalo 4 pitíčka, takže mi toho moc nezbylo, ale je to prostě lepší, než chodit na kebaby a tady ty věci pořád. Já jsem mega rád, že se nám z Yfoodu ozvali a už teď se těším na další drinky, až mi přijdou. Každopádně, kdyby ses na to chtěl podívat i ty, tak tady je link a tady je potom slevový kód na testovací sadu, na nějaký ten balík a tak. No, takže místo kebabu, Hane, si dej tady pitíčko a mě do zpátky točí. Upřímně jsem trošičku začal cítit jiný feel z toho, když jsem třeba si sedl do té S13 v Ezerku, než do toho Warriora. Nevím proč, nedokážu to popsat, je to tak. A možná to každý z vás má. Hlavně co si budeme, to CAčko, jako ten Warrior fungoval skvěle. Byly tam raidy, ramena, prostě úplně všechno, bodyky, sedačky nové, všechno komplet nové. Proto to zničilo, než jsme právě chtěli prodat Warriora. Ale bylo tam to CAčko. Já vím, že se to mohlo svapnout a všechno, ale já jsem prostě to auto už nějakým způsobem nefiloval tak, jak jsem chtěl. Strašně jsme se všichni fixovali na tu S13, na tu novou, na kterou se půjdeme teďka podívat, ty jsi ji viděl už určitě, protože oni točíme videa. A strašně jsem se na ní fixoval, i když paradoxně podle mě je to rumpal oproti Warriorovi, ale prostě já to tam mega rád, mega. Sice tam je prostě převařený kus klobouku, jo, potřebuji udělat rozvody, potřebuji dělat nové VCTčko a spoustu dalších věcí, ale prostě je tam Ezerko a to auto má prostě svůj feel a má svoji duši úplně jinou. Takže proto jsem si nějakým způsobem rozhodl, že nainzeruju právě Warriora. Když jsem ho dal ven, tak úplně to spustilo prostě na všech portálech na Facebooku nebo na všech stránkách na Facebooku a na Bazoši úplně obrovský prostě jakoby zájem skrze komentáře, lajky a sdílení. Na Bazoši bylo kolik? Snad, já nevím, 18 000 inzerátů nebo jakoby o zobrazení, něco takového, ne? Úplně totální nesmysl prostě. Spousta lidí o tom diskutovalo, jestli to je fakt real nebo to není real, proč se to prodává, proč se to neprodává, že tam je přestřelená cena a spousta dalších věcí. Já si příjemně myslím, že ta cena nebyla přestřelená, myslím si, že byla adekvátní vůči tomu, když se podíváš na trh s S13, které jsou teďka dostupné a vidíš, za jaké peníze, v jakém stavu tam jsou. Samozřejmě tam byla varianta toho, že si to nějaké věci vemu a prodám ho levněji. To nebyl problém, protože ty komponenty se dají použít ať už do druhé S13, ať už do jakéhokoliv jiného auta. A tak jsme ho teda nainzerovali, nebyl jsem z toho úplně rád, upřímně, ale dal se teda do prodeje. Volalo spousta lidí tady bylo, spousta lidí tady přijelo jenom s tím, že zjistili, že to jakoby prodávám a přijeli tady, aby si pokecali, aby se v tom svezli a pak odjeli domů. Tož na jednu stranu to chápu, ale na druhou stranu mi to přijde jako docela zvláštní, protože já jsem vždycky s každým člověkem, co měl zájem, jsem nad ním strávil prostě s tím autem x hodin, abych mu to ukázal celé, abych mu to vysvětlil, abych mu prostě řekl, co a jak se dělalo, aby prostě to viděl tak, jak to je to auto. Ne, že tady máš kličky, podívej se a jako běž, to ne. Takže jsem nad tím strávil prostě strašně moc času se spoustou lidí. A pak přijel jeden klučina, protože já jsem to nechtěl, druhá věc, já jsem to nechtěl prodat úplně jako jen tak někomu, že tady někdo přijde, hodí mi peníze na stůl a může si to odvést. A přijel tady klučina, nebudu říkat odkud, to je samozřejmě jeho věc, já s ním určitě jenom natočím video, protože mi byl strašně sympatický. Přijel si pro to auto, přijel tady poprvé a už jsem byl v takovém modu, že si úplně říkám, kámo, dívej, pokud tady nemáš prostě peníze, tak se podívej, nastartuj ti to a potom přijeď a pokecáme víc ještě o tom a uvidíme. Přijel podruhé, my jsme o tom pokecali, úplně mi přišel extrémně sympatický, doufám, že se teďka díváš, zdravím tě. A rozhodl jsem se po tom, co se mu to líbilo, že se teda domluvíme. Nakonec ano, vzhledem k tomu, že mi přišel velmi fajn ten člověk, tak jsem ještě slevil s cenou, nechal jsem mu tam ty věci, řekl jsem mu, že mu kdykoliv s čímkoliv strašně rád pomůžu, protože to je jeho první japonské auto a nemá s tím ještě tolik zkušeností, aby prostě věděl všecko co a jak. Já věřím, že v jeho rukách ten Warrior bude pořád v dobrém stavu, bude s ním jezdit, bude ho bavit, a budeme se potkávat na srazech, sem tam možná natočíme nějaké video a doufám, že mu bude dělat radost prostě, protože si myslím, že fakt na tím v tom se strávilo strašně moc času a energie a všeho a byl to ve se podstatě náš první, co se týká Furt Bokem, tak nějaký projekt. Mrzí mě, že jsme s ním víc nepojezdili, ale letos jsme vlastně byli na dvou akcích, na Zapalto a v Kopřivnici a bohužel situace je taková, jaká je u nás a ve světě a díky tomu jsme prostě nemohli ani pořádně jezdit, ani nic. Každopádně bych chtěl strašně poděkovat všem, kteří sledovali celou sérii s Warriorem od začátku až po vlastně po teď. Ta druhá S13 s tím Ezerkem bude ve své podstatě taky Warrior, bude pokračovat v té sérii, akorát je tam nějaký upgrade a pokud si neviděl ještě žádné video s tou S13, tak se na ní můžeme jít teďka podívat. Pokud teda ještě S13 s Ezerkem neviděl, tak se na něj úplně rychle podíváme, ať máš trošku přehled. Můj pracovní název toho auta je teďka Rumpal, protože jsme to dovezli z Polska. Na tom Ezerku se musí udělat nějaké věci. Říkám, pokud si neviděl videa, tak se na něj můžeš podívat, já tam popisuju úplně jako detailně, ale dáváme to dokupy, bude to trošičku méně divočina než Warrior, chci to vyloženě jenom o těch nárazníkách, tady o těch prahách klasických, zatím žádné křídlo, nic prostě, bude to nejspíš v šedé folii, musím tady ještě opravit střecha a pár prostě věcí, ale bude to střízlivé auto prostě, nechtěl jsem z toho dělat nějakou divočinu, doufám, že se to nezvrhne klasicky, i to se může stát a chci to mít víc jako na takové běžné ježdění, protože vlastně když se zamyslíš, tak všechny auta jsou takové, že v nich je prostě skořepina, ručka, volant a jsou prostě jakoby lehce upravené na drift, že fungujou. S13 je trošičku víc samozřejmě, ale furt to není úplně real drifták, prostě závodní stroj. A mě extrémně baví prostě jezdit tady tím stylem, takhle jezdí třeba prostě kluci, já nevím, Low Origin, potom třeba Adam LZ, ten začínal taky, měl S13 a teďka se posunul už do takového levelu, že má úplně nadupaný závodní stroj, ale pořád jezdí tímhle. No a já jsem si prostě říkal, kam to nějakým způsobem ubírat a posouvat a vždycky zůstanu u toho, že jsme prostě úplně jenom kluci z garáže a jezdíme prostě automa, které bokujou, nemají takový výkon a je to prostě sranda. O tom to je. O tom podle mě celé drifty jsou a o ničem jiném to není. O tom, že je to zábava s přáteli a ježdění s kámošem a prostě a sranda. O ničem jiném to není pro mě. Ale ve podstatě jsem zaměřený prostě na to, že mám třeba Evo, to je auto na grip, Sky, potom S13 a další auta, které jsou spíš jako na drift, na takový ten hobby drift. 14 už, jak jsem říkal, je trošičku víc na drifty. A pokud jste viděl video z Kopřivnice, já jsem se tam svezl v ježovém driftovém speciálu. On má bavorácký motor na kompresoru, 36, v takovém GT-R body kitu. Vlastně bylo to tak, že já jsem přišel za ježou a říkal jsem si mě pak sveze, protože jsem to autě ještě nejel, byl jsem na Parkar festivalu. No a v Kopřivnici jsem byl, protože se mi vlastně urval čep na 46 a na 36 jsem měl taky nějakou závadu. Už nevím, co tam bylo. A on přišel, vzal mě za ruku a že pojď. A já úplně říkám, kam, že já kamo, já nikam nechci jít, prostě já mám dneska blbý den. No dovedl mě k autu a nedovedl mě ke spolujezdci a dovedl mě k řidiči a říkal, sedej. A já úplně říkám, že za prvé jsem nikdy neřídil takové auto a za druhé prostě asi nechci půjčovat tvoje auto, to prostě nejde. No a on říká, ne, sedej. Tak jsem si sedl, dal mi prostě helmu, sedl jsem si do toho a už prostě jenom ten feel toho závodního stroje je úplně něčem jiném. Už to samozřejmě není takové, že to je úplně sranda, ale ten feeling prostě, připadal jsem si jak takový ten malý nadšený kluk, jak ho prostě posadí do auta a úplně zkoumá a všecko prostě se mu okolo líbí. Vlastně můžeme tady vložit teďka video, jak jsem s tím autem jel. No a v tu chvíli jsem zjistil, že bych možná chtěl zkusit i trošičku jinou sféru než toho, co děláme a chtěl bych zkusit vyložit nějaký závodní stroj, protože si myslím, že to je taky směr cesty, kterým bych chtěl minimálně zkusit jít aspoň chvíli a zkusit, jestli jaké to je. A já jsem začal řešit závodní auto, protože si chci vyzkoušet i drifty ve větších rychlostech, na větších okruzích, na větších závodech. Ale jak říkám, a to si pamatuju, a tak to vždycky bude, vždycky budem kluci z garáže a vždycky budu milovat nejvíc takové klouzání s kámošema, protože to je pro mě to, proč to celé začalo a proč to chci dělat. A chtěl bych vyzkoušet něco, co zase tu moji pomyslnou laťku v tom posouvání dál, protože není dobré stát na jednom místě, je to o tom se furt posouvat, tak jsem prostě chtěl vyzkoušet něco, co tu laťku posune zase o kousek dál. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in the muck, or you're doing bird, brother, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Brother, I've been burnt, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live and you learn.